Ahoj, vítejte u druhého videa. Bus Simulator 2015. Jo, a dneska pojedeme znovu v Bulharsku. A napište mě do komentářů, jestli mám natáčet různé města. Napište mě do komentářů, jestli mám jezdit Chicago, Berlín, Řím, New York a takové. A jedeme druhou etapu. Možná, že za den natočím tři díly, ale nevím, teď jsem zrovna spadl, jsem takový mletla. Šiši, jsem spadl s lidmo. Vrzí. Bohužel to musím jako restart a znovu, protože jsem se nestačil vyhnout. Tak napište mě do komentářů, jestli mám hrát PlayStation nebo tak nějak. A já to zahraju. Moment. Tak, a se zpět. Tak, to budeme mít. Jsem to musel stříhnout. A protože... musel jsem tam něco udělat a jít stejnou, připadá vám to jako stejná trasa, ale není to stejná trasa. A někde tady přede mnou takové sněžné auto, které je furt, nemám rád. A napište mi do komentářů, už vám to říkám po třetí, co mám zahrát za hru. Tak a teď se budeme věnovat hře. Mimochodem, co jsem vám říkal v minulém díle, tak nebo... To fakt nejde. Ta hrada. Tak teď se budeme věnovat hře a toto video bude jenom krátké. Tak, a už jsem zpátky ve hře. Jsem to jenom střihl. A teď bude malý střih. Omlouvám se, vypl se to, ale... To nemůžu. Pojedeme zase. Teď pojedeme. To a možná, že v příštím díle si nahráje na
budu natáčet Minecraft. Takže psali mě do komentářů dva lidi, že by si chtěl zahrát Minecraft. Tak možná v příštím díle si zahrajeme Minecraft a nemám, já už nemám slovo. Protože pište mě fakt do komentářů, jestli mám, jakou mám hrát hru, protože mě už dorazilo ta hra a možná, že další video bude až zítra. Nebo já nevím, ale dávejte mi like a budu točit videa furt. Dávejte mi lajky. Přijel jsem autobus a od Tatru a jedeme a v příštím. Teď to nebudu stříhat, ale nějaké videa budu stříhnuté. Třeba Minecraft budu dost často stříhat, ale napište mi do komentářů, jestli budete chtět, aby jsem to video stříhal, nebo nechcete, aby jsem ho stříhal. A toto video bude docela aj krátké. Nebo možná jenom 1/4 hodiny. Jenom pište mě do komentářů a všecko. Dneska možná ještě natočím jeden díl. Jak můžete vidět, lidi jsou naštvaní. Tak pište mi do komentářů. Tento díl možná bude jakože krátkej, ale pět minut možná ještě můžu počkat. Dokončím tady tento díl a díl. Možná, že 10 videí bude jedna série. A udělá. Pište mě do komentářů a 10. září 2015 budu dělat podzimní speciální díl. Budu hrát. Napište mi do komentářů, co by jsem na ten speciální díl měl hrát. Buď Star Wars. Nebo nějaké prostě hry, jestli je tady budu mět, píšte. Nevím, jak to ještě zbývá do konce, ale myslím, že ještě chvilka do konce. A prší.
Tak já tady předjíždím. Nyní a šupky, dupky nabourali jsme. To je blbý. A dlužím 60 korun a nějak nám přestal jet autobus a už se rozjíždí, už jede dokonce 90-20 km hodině, to je ten málo docela. A už jedeme. Je, vybourali jsme taxíka. Promiňte, já jsem teď nedával pozor. Prostě píšte. Já vám na vaše otázky budu rozhodně odpovídat a myslím, že za chvilku budeme končit. Už natáčíme celkem čtvrt hodiny. A já dlužím tady 400 10 XP, to není dobrý. Možná, že napište mě, to bude v neděli. Nevím. A už, jak můžete vidět, už dlužím 460. Možná, že toto video ukončím, až dojedu. Prostě až dojedu. Tak to video ukončím. Píšte, píšte, píšte. Já začnu celkem takový čtvrt hodiny a na, tak a nadá.